Vážení potenciální diváci, vítám vás na přednášce Názorná agitace v teorii architekta Josefa Dvorského. Tato přednáška probíhá v rámci projektu Nástěnky, kterého jsem se já, Tomáš Kolich, účastnil jako jeden z kurátorů. Tím druhým byl Jakub Frank. Projekt vznikal v rámci trienále současného středoevropského umění, který organizuje Muzeum umění Olomouc. Ten projekt je takovým myšlenkovým dítětem Muzea umění Olomouc a spolku Obrazy napříč obory, jehož dramaturgem jsem já. V rámci projektu Nástěnky jsme se snažili najít nástěnky, tabule, různé typy dvourozměrných informačních ploch ve městě Olomouc a přisvojit si je a dát jim nějaký nový, mohli to tak říct, umělecký potenciál, zkrátka z nich udělat výtvarný umělecký objekt, ale přitom zachovat ty kvality, které v sobě nástěnky tak nějak přirozeně mají, ať už právě z pohledu jejich formy. Každá nástěnka může něco jiného, pokud je korková nebo magnetická a tak dále. A také z pohledu toho typu obsahu, který tam většinou mají, který nemůže být nějak čistě umělecký, ale většinou kombinuje nějakou v sobě informační hodnotu. Ta první nástěnka, kterou jsme takto realizovali, se týkala vizuálního šumu jako potenciálního obrazu a brány kamsi. Té se ujal intermediální umělec Michal Mitro. Druhou nástěnkou byla tato intervence do pozměrní pasáže olomoucké. Námětem byla pozměrní architektura jako krystalizace 90. kapitalismu a vytvořil ji malíř Aleš Zapletal. A třetím projektem byly nástěnky, které zobrazovaly nebo nějak tematizovaly fenomén pareidolie, tedy lidské schopnosti vidět smysluplné obrazce v strukturách, které ale předtím nebyly nějak stvárněné lidskou rukou, takže například vidět obliče v oblacích nebo v prasklinách skal. A tuto nástěnku vytvořil Jan Pfeiffer. No a k dnešnímu tématu. Dnes vám představím několik návodů, metod a myšlenek, které vymyslel architekt Josef Dvorský a které se týkají názorné agitace. Názorná agitace byla jednou z klíčových součástí komunistické propagandy před rokem 1989 v Československu. A pod tento pojem můžeme zahrnout různé typy výtvarných a vizuálních objektů, ať už dynamické, jako je film, nebo promítání diapozitivů, ale především ty statické, což by byly plakáty, takzvané bleskovky, to byly většinou jednoduché slogany doplněné určitým výrazným obrázkem, nástěnné noviny, rusky stěn gazet, ty netřeba si více vysvětlovat, a potom nástěnky. Především nástěnky se staly typickým objektem názorné agitace a v tehdejší době zaplavovaly prakticky všechny chodby všech možných institucí, ať už to byly školy, nádraží, nemocnice, vládní budovy. Ať se to může zdát z pohledu dnešní doby úsměvné a absurdní, tak nástěnky byly dosti významným objektem, který minimálně potom konkrétním nástěnkáři vyžadovali velký kus práce. Nástěnky bylo třeba často obměňovat, mnohdy se 14-denní frekvencí, a byly hodnocené, probíhaly kontroly. Nástěnka, která nebyla dobře udržována, se mohla opravdu nepěkně podepsat na kariérním růstu, například toho učitele nebohého, který se musel stát nástěnkářem. V případě škol to většinou byly učitele výtvarné výchovy. A zároveň probíhaly i soutěže, kde komise vyhodnocovaly, která konkrétní škola nebo konkrétní instituce má nejlépe
nejlépe vyhotovenou ne, celkově právě názornou agitaci. Proto se snažili oficiální instituce těmto nástěnkářům pomáhat, a to tím, že vydávali časopisy a různé průvodce a manuály. Ty časopisy nesly názvy, jako je Slovo agitátora nebo Zápisník agitátora. Vycházely jak celorepublikové verze, tak i regionální. A co v nich najdeme, je většinou obsah, který můžeme na nástěnce použít. Nástěnky totiž kombinovaly vlastně lokální i, řekněme, internacionální funkci tím, že na jednu stranu oznamovali, kdo se stal zaměstnancem měsíce nebo jak daná fabrika plní pětiletý plán. A na druhou stranu ve dnech, kdy se slavila národní nebo mezinárodní komunistická výročí, tak všechny nástěnky se k tomuto tématu musely nějak vztahovat. Zároveň tam najdete většinou takové praktické v těchto časopisech rady a nejčastější chyby, kterých se chcete jako nástěnkář vyvarovat. Průvodce, tedy manuály vydané formou knihy, byly poněkud trochu odlišné, také se dominantně soustředují na obsah, ale často poskytují jakési základy výtvarné tvorby. Je to takový jako jednoduchý manuál pro lidi, co nemají žádnou zkušenost s výtvarným uměním. Takže se tady nástěnkář dozvěděl o tom, jaké materiály může používat, kde může v dané době sehnat, jaké typy písmen. Také tady byly občas i zmínky o základních pravidlech kompozice, o symetrii, o zlatém řezu a jak je inkorporovat do rozložení dané nástěnky, případně i o barevných kontrastech. Většinou ale tyto manuály neposkytují příliš mnoho vizuálních ukázek. Jednou třeba takovou výjimkou je knížka Názorná propagace agitace z roku 1958 od Klementa Gutta, kde se právě dozvíte o zlatém řezu nebo o tom, že je nevhodné používat secesní písmo. Ovšem Josef Dvorský skutečně mezi těmito typy knížek vyniká. Josef Dvorský byl praktikující architekt, vytvořil množství expozic a interiérů zámků a muzeí, také rekonstrukce historických objektů. A měl i velkou literární činnost. Dlouhodobě se zabýval například o tvorbu, výtvarnou tvorbu dětí a mládeže. Takže například jeden ze spoluautorů knihy Prostředí očima mladé generace, což je vlastně katalog z celorepublikové výtvarné soutěže mladé generace, organizoval i takzvané vizuely, školy vidění, jak je sám nazval, a definoval jako obnovu schopnosti člověka vidět a uvidět prostřednictvím primárních přírodních vizuálních signálů. Nás však ale zajímá především jeho práce v oblasti vizuální agitace. Architekt Josef Dvorský napsal několik manuálů v letech 1975 až 1984. Některé z nich jsou pouze pro interní potřebu dané instituce. Byl to jakýsi metodický materiál pouze pro ty jak nejvyšší organizační pracovníky. Čím se odlišují od té běžné produkce v rámci knížek o vizuální agitaci, názorné agitaci, je to, že se soustředují dominantně na vizuální složku. Jsou velmi výtvarně a vizuálně pojaté, je v nich množství fotografií, ilustrací, diagramů. A i když pojímají názornou agitaci komplexně, zabývají se i velkými slogany a hesly, tak jejich myšleno rozměrově velkými, tak jejich hlavním tématem, příkladem, který používá, na které aplikuje své metody, jsou nástěnky, případně tematické tabule. Při četbě těchto manuálů, které jsou nesmírně detailní, se skutečně zdá, že Dvorský se snažil vytvořit jakousi koherentní metodu, možná můžeme říct přímo teorii názorné agitace. Tedy průvodce dneska bohužel jsou těžko dostupné.
které Dvorský napsal. Například jeho první, tvorba vojenského prostředí nazvané agitace, neexistuje v současné době v žádné knihovně v České republice, pouze v antikvariátech, a i tam je vyprodaná, respektive ji nelze vůbec najít. Další tři knihy už v knihovnách najdete, ale pořád jsou velmi málo zastoupené. Například Agitace na kolejích právě vyšla jenom v 700 kopiích, protože to bylo interní metodika, manuál. Průvodce názorovou agitací z roku 1983 už je o něco zajímavější a četnější. A je důležitý především tím, že tam Dvorský poskytuje seznam literatury. A jeho poslední intervence do oblasti názorné agitace, ten průvodce, který nazval pod titulem Od koncepce ke zrakovému zážitku, je extrémně výtvarná publikace, která se stává vlastně z velkých rozměrných diagramů, doplněných jenom trochu textu. Co v těchto průvodcích najdeme? Dvorský často recykluje nebo používá myšlenky, obměňuje je, takže lze všechny ty manuály v podstatě nahlížet jako jedno nějaké celistvé dílo. Některé z těch diagramů ilustrují pouze abstraktní koncepty. Například tento, který vám vysvětluje jako nástěnkáři, že komplexnost se nachází někde mezi tím, co je banální a originální. Jiné diagramy vysvětlují agitační formy z pohledu nároku na pozornost diváka. Tady Dvorský například ukazuje, že můžeme rozlišit primární, sekundární a terciární formu, přičemž tu první lze vstřebat pouze, když divák prochází kolem nástěnky nebo kolem daného výtvarného objektu, zatímco ta terciární už vyžaduje, aby v něm dlouho pobýval. Takže často to připomíná vlastně nějaké myšlení, které si spojíme třeba s výtvarnými výstavami, expozicemi. Dvorský řeší umístění v krajině, což je zvláštní, protože billboardy nebyly součástí názorné agitace, ale kdyby byly, tak Dvorský vám poskytuje několik ukázek, jak je umístit. Stejně tak na interiérech, na exteriérech budov a velkých výrobních komplexů, ale i v interiérech, v konkrétních místnostech, kde leží pohledová osa, když potenciální divák nástěnky vejde dovnitř. Samozřejmostí jsou barevné kombinace podle kontrastů, které typy barev používat, kterých se vyvarovat. A Dvorský jde i do samotného rozměru, samotného rozložení nástěnky. Vysvětluje proporce, poměry stran, jejich vztah k lidským proporcím, pravidla kompozice, kde se v ploše nachází skutečné těžiště, kde je věmové těžiště, jak podle něho komponovat prvky v nástěnce nebo v tematické tabuli, jak vytvořit vyvážení kompozici, jak rozkládat jednotlivé prvky, ale zároveň jak zdynamizovat celou kompozici. Podle Dvorského by se nástěnkář měl vyvarovat přílišné symetrie, doporučuje používat lichý počet prvků, vytvářet vizuální akcenty, ovšem nevytvářet příliš mnoho vizuálních akcentů, aby se kompozice zase nerozpadla na nesourodé části. Dokonce se zabývá přístupným stupněm abstrakce, který můžeme uplatnit. A otázkou však zůstává, jak přistoupit dnes k tomuto materiálu, který nám Dvorský zanechal. Nabízí se právě analyzovat Dvorského zdroje, k čemuž nám pomáhá právě ten seznam literatury, který poskytuje pouze jedné z těchto knih. Zdroje se dají rozdělit přibližně do třech kategorií. Jsou zde texty o designu, výtvarném umění, architektuře a urbanismu, které Dvorský používá. Pak jsou zde zdroje, které vychází z teorie životního slohu, jak ho koncipoval, rozvinul Karel Honzík. Také kniha o životním prostředí nebo myšlenky týkající se kybernetiky. Ale překvapivě nejzásadněji zastoupenou kategorií jsou práce a publikace vycházející z teorie percepce, vývojové psychologie a výtvarné výchovy dětí.
Ty jednotlivé zdroje sami o sobě často odpovědějí dobovým standardům. Například Dvorského nápady nebo poučky o tom, jak vytvořit kontrast pomocí výtvarných prvků, je snesté srovnání s tím, co například ve své semiologii grafického designu v 60. letech vytvořil známý teoretik informačních vizualizací Jacques Bertin. Stejně tak třeba jeho poučky, Dvorského poučky o proporcích, do sebe zahrnují i modulor od francouzského architekta a teoretika Le Corbusiera. Zároveň přeskočíme, tedy pokud přeskočíme teorii životního slohu, která je příliš složitá na to, abychom ji v této přednášce vysvětlovali, zajímavé jsou Dvorského vazby na kybernetiku. V jeden moment vysvětluje práci nástěnkáře pomocí komunikačního schématu. Nástěnkář musí připravit zdroj informace, informaci pak kóduje pro vysílání, pak ji vysílá vlastně skrze nástěnku, ta informace je dekódovaná, dostává se k cíli a ten poté poskytuje zpětnou vazbu opět tomu nástěnkáři a o tom, jak by měl pro příště koncipovat svou názornou agitaci. Což zrovna ten důraz na zpětnou vazbu, který vidíme tady v Dvorského diagramu, je přijat z dobového uvažování o kybernetice, jak ho například propagovala i pomocí populárních pořadů Česká televize v 60. letech. Jak už jsem ale říkal, nejdůležitější jsou patrně Dvorského zdroje vycházející z teorie percepce a z psychologie. Dvorský cituje množství jmen významných dobových badatelů i vědců, jako byl například Jusov, který se v Sovětském svazu zabýval výtvarnou výchovou právě pro mladší generaci a pro děti, nebo vývojoví psychologové Zinčenko a Leontjev. Můžeme tedy spekulovat o tom, proč Dvorský cítil potřebu jít do takovýchto typů až zdánlivě příliš sofistikovaných zdrojů pro nástěnkáře. Dvorský tu svoji teorii nebo metodu názorné agitace vnímal právě v kontextu nějaké si celkové vizuální kultury dobové. Pro něho zrakové informace nebo vizuální kultura bylo něco, čím se člověk kultivuje. Vlastně v tom jednom diagramu nám to tady vysvětluje, jaký je rozdíl mezi zrakovou informací a zrakovou agitací. Zraková informace vychovává člověka, rozvíjí jeho poznání a světový názor, upevňuje vztahy mezi lidmi. Zraková agitace působí na změny postojů, názorů a zpětně zvýšenou aktivitu člověka ve prospěch socialistické společnosti. Pro Dvorského vývoj dítěte, ale obecně vývoj člověka v rámci vizuální kultury byl integrálně spojený s tím, jak agitovat. Vlastně to shrnuje jeho citát. Vždyť rozhodující pro zařazení agitace vizuální prostředky do celé komunikační soustavy je zjištění potvrzené sovětským vědcem B.P. Jusovem, že aktivní vizuální vnímání a tvořivé exaktní myšlení jsou vývojově vzato vlastně jedno a totéž. Ale co si o tom máme všem dnes myslet? Je těžké zhodnotit Dvorského teorie a jak si určitě se nachází mezi seriózní smyslplnou metodou a nebo něčím, co v životě nemůže být aplikovatelné a nikdy ani na nástěnkách aplikovatelné nebylo. Ty zdroje, které Dvorský používá, jsou, jak jsem řekl, legitimní, ale míra inkorporace těchto textů je přinejlepším problematická. Některé texty, které Dvorský uvádí v seznamu literatury, který je možná doporučenou četbou, anebo možná seznamem knih, které skutečně používal, některé z těchto publikací jsou tak specifické, například text biologa Penfielda, který obsahuje informace o sekcích v mozku, že je těžké si představit, jak by jakýkoliv i sebechytřejší nástěnkář mohl použít. Přitom ten druh jazyka, který Dvorský používá, se snaží skutečně vytvořit nějakou koherentní metodu, která jde od těch nejvíce makroskopických záležitostí jako organizace názorné agitace až k těm mikroskopickým. Ale vznikají pochybnosti, jestli takto sofistikované myšlenky někdy vůbec mohly být použity a já se obávám, že nikoli. Ale abychom neskončili takto skepticky, jedno si z Dvorského minimálně můžeme odnést. A dá se to použít, ať už pracujete v grafickém designu nebo si jen uklízíte stůl.
A to, že úkolem je není zaplnit plochu, ale plochou sdělit myšlenku. Já vám děkuji za pozornost.